Kakao je magický drink. A my jsme se rozhodli vám ho zprostředkovat v té nejluxusnější verzi, takže jsme vzali raw kokosovou vodu, kokosovou dužinu a raw kakao a zmixovali jsme to do jednoho hodně silně energizujícího nápoje, který se vám může hodit při sportu, po probuzení, když jste unavený, kdykoliv, když máte chuť na něco, co vás nakopne a zároveň vám to bude dobře chutnat. Co si myslíte, že na to řeknou foodblogeři? Pojďme se jí zeptat. Takže naše známá foodblogerka Bára z Detox Chutně má jako první možnost ochutnat energizující nápoj z raw kakao. Báro, protřepat? Mhm. A schválně, co na něj řekneš. Jak jsme ho umixovali? Moc dobrý. Já mám hrozně ráda kakaový smoothies, takže to je úplně... Úplně ideální, už takhle namixovaný sebou. To je moc dobrý. Co jsi to vzala sebou? Všude. Ne, třeba do práce. Když se ho mám vzít sebou takhle do tašky, tak je to úplně ideální v lahvičce. Může to být taková svačinka, když třeba nestíhám, tak to by se mi určitě hodilo. A nebo přemýšlím i třeba po cvičení kolikrát, když potom nestíhám se dojít úplně na nějaký jako vhodný jídlo zrovna po sportu, tak si myslím, že na to se hodí úplně perfektně. Myslíš, že to je zasytí? Já bych řekla, že jo. Je to sytý. Moc dobrý. Takže myslím si, že jo, že asi by mi to nenahradilo úplně oběd, ale na tu svačinu, že je to přesně taková jako ideální velikost a sytost. Myslím si, že dobrý. Víš o tom, že kakao i rozšiřuje vědomí? S tím se dělají speciální rituály. To jsem nevěděla. Nebo jenom tak jako matně jsem slyšela. Tak ještě příště potkám, tak ti budou svítit oči. Určitě. Díky. Taky děkuju.